prodloužení, tam se jedná o dodatek ke smlouvě, že jo? To znamená, tam se jedná o navýšení naší dotace na dvojnásobek, asi z 8 na 17 milionů. My chápeme, že samozřejmě let je dneska díky energetickému skoku mnohem dražší a provoz zimního stadionu vůbec. Nejsme se ale úplně jistí, že druhý akcionář se na tom podílí rovným dílem, takže tohle bychom chtěli nějak narovnat. Tak v současné době samozřejmě všechny kulturní sportovní organizace zažívají různé problémy spojené nejenom s covidem, ale třeba s nárůstem energií, tím rostou ztráty, jsou i nárůsty vzhledem třeba k navýšení minimálních mest a dalších. To znamená, že se ani nedivíme, že společnost Mountfield přišla s nějakým návrhem, jak tyto ztráty na základě platných smluv mezi městem a společností Mountfield řešit. Jednání se uskutečnilo, položili se všechny karty na stůl a my v tom máme relativně jasno. To znamená, chceme tuto věc podpořit a vítáme i to, že společnost Mountfield by ráda pokračovala v Hradci Králové ještě o 2 roky déle a to je také součástí smlouvy. Takže doufejme, že to zastupitelstvem projde a že k tomu přistoupíme konstruktivně. Tak my s Mountfieldem určitě počítáme v Hradci, to ano, ale chtěli bychom zastavit tu letitou praxi, kdy stávající zastupitelstvo sváže ruce tomu následujícímu zastupitelstvu a ono za celé 4 roky svého funkčního období nebude mít šanci s tím něco udělat. Proto dám návrh, abychom počkali 4 měsíce, dali ten bod na první zastupitelstvo nového funkčního období a tím nastartujeme úplně opačný rytmus, kdy každé zastupitelstvo si o tom může rozhodnout svobodně a nebude nijak vázáno. Tak to je jediná jako úprava, kterou bychom tam chtěli udělat. Prodloužení akcionářské dohody s firmou Mountfield pro nás je jednoduchá a zásadní věc. Mountfield tady odvádí velmi dobrou práci, sportovní výsledky jsou velmi dobré a nedokážeme si představit, že bychom nyní tu podporu jakkoliv omezili i vzhledem k délce, čili jsme pro. Tak my jsme spokojeni s činností společnosti Mountfield ve spolupráci s městem, protože hokejový klub má velice dobré výsledky. V této sezóně získal dokonce vyhrál základní část, což je historický úspěch hokeje v Hradci Králové. A takže to, že bude možný prodloužit smlouvu o další 2 roky, jenom vítáme a byli bychom radši, kdyby to mohlo být i na další období, než jenom na 2 roky. Tak já si domnívám, že bychom tuto smlouvu neměli prodlužovat, že tuto zásadní věc bychom už měli nechat novému zastupitelstvu, protože bychom vlastně teďka v tom dožívajícím zastupitelstvu už omezovali možnosti příštímu zastupitelstvu ovlivňovat tu akcionářskou dohodu. Ono to je vlastně asi záměrem předkladatelů, aby ještě se na poslední chvíli přidali co nejvíc milionů do hokeje, ale já si myslím, že v tom hokeji jsou tak jako neskutečné peníze, že my to rozhodně nebudeme dále podporovat. Věc, kterou jsme ochotní jakoby podpořit, tak je, pokud budou transparentně vyjádřeny například prostředky do provozu stadionu, ovšem tam se také domníváme a jsme to tady diskutovali, že tam chybí to transparentní vymezení. Takže tuto věc podporovat nebudeme.